Bozinku, děkuji za gifty, co mi uví. Paníčku, nakrm mě. Paníčku, vem si mě na obojek, pro boha. Se začen, píčo. ADHD, ale já nemám z toho... To je rozbitý, tam, kde ten ovládací panel, co je u toho nejde. Kurva, tak ale si mě rozstřeli ty a mám tu zasranou... Mám tu vakcínu, bráško! Já myslel, že mi ho dáváš, aby ho trefil, když je dávnutej s tou raketou! Proč? Ale proč mi ho dáváš, když ty máš tu úlohu s tou raketou? Já jsem čekal, že počkáš, až sleze sem, ne? Kde jsi? No vlevo, ty vole, asi kde zasnout to světlo, vpravo nejde zasnout. Tady má... já už na to nemám! No po... Vem ten raketu, vem. Kurva! Jsi měl dáno střílet? Když jde asi zleva doprava, tak ta raketa než tam doletí, tak to asi bude chvilku trvat, takže to asi netrfím za chodu, ty retardovanej koko, ty drž píču! Ty vole, ty mu... Co? Co? Tam ty musíš mačkat prostě kombo, který má F, V, pak má AD, pak má FD, pak má 10 milionů quick time eventů, abys mu najbal, ty koko, teď můžeš konečně dát to sérum. Mě jebne stavě stýry, mě doma jebne. Já ne... Co? Já nemohl, kámo, já tam ani nedoběh! Ty píčo, ten jeho Deagle mi dává do prcinky! Karelesi, co třeba nejdřív actually mít nějaký videa, do kterých ty animace budeš moc dát, ty genie? Včera si řekl, že jsi na kluky? Tak to je jako perfektní odpověď na moji otázku samozřejmě. Králesej, ty máš odpověď na všechno. Zapomínáš, že Xnapy není toxic a díky tomu nemáš žlutej dolar? A kdy já jsem toxic, že bych si zasloužil žlutej dolar, mi řekněte chat. To bys ale musel být taky tak vtipný jako Xnapy? OK, boys, nebudu lhát, začínáte mě docela srát. Xnapy je ale alkoholik. Já taky! Počkat, moment. Hrajeme ještě furt hru, že musím odpovědět na všechno, ty vole, že to zvládnu taky jako Xnapy. Zítra chci video pojmenovaný Vojta řekl, že je gay a tohle se stalo, 3. Pozítří chci video Vojtěch pozval svého bratra na stream a tohle se stalo, 3. Tohle to vychází na Nintendo Switch a mám to já zahrát, jo? Chat, já si nemyslím, že to bude dobrý. Furt Switch v první sekundě, ty píčo, tak tohle hrajem. OK, kámo. Ty jsem fakt dostal jako docela reality check. Cápek prostě. Eta Grailus, k čemu máš přezdívku a Grailus, když všichni ví tvoje jméno? Seems good. Vyšel. Fuck! Grailusi, už střílej video! Co? Kdyby to byl green screen, dokázal bych udělat tohle? Co to do píči bylo za video, kámo? Hledal to 4 dny. Do na to mentální breakdown. Našel item po 6 dnech a zabili ho. Ne. OK, boys, jestli jste na reprácích, já znám Donata a jestli jste na reprácích, tak nebo na sluchátkách, tak víte, co máte dělat. Hi, big man Tyrone. Love watching gachi videos. We want Zulu.
Vivon Zulu. Nigga. What? Jak jsem to tam prostě poslal? Představ si tu konverzaci. Yo, znáš tu 7 let starou hru, co jsi dělal? Yo, dog. No, tak někdo ji teďko memuje jak čurák. No. Počká, moment. Boys. Tady teďko cápek napsal. To jsou ale ti, co dabujou tu hru. Aha! A jo? Fakt, to jsou voní? A jo? To jsou tu actual voice aktoři? No já se asi poseru, teď je to 10x vtipnější. Cože? Počkej, chceš mi říct, že v tom memu, který se jmenuje Franklin and Lamar voice actors, IRL, to jsou ty actual voice aktoři? Počkej, fakt? Já tomu snad nemůžu uvěřit, a jak se k tomu dostali? Melichar hraje Assassin's Creed Unity, smiley face. Děkuju, Johnny, děkuju moc za tu informaci. Ještě jsem neviděl nikoho napsat Unity, všechny měkký, ale OK, hele. Tak, Tak, chat, jestli budete zlobit, tak vám řeknu nějaký šťavnatý tool fakta, než dokončíme tuhle hru. I'm the boss of this gym. BDSM Warrior, sedni si tam. Otazník. Oh můj bože. Počkej, zůstaň tam. Ani na chvilku jsme si neodpočinuli. Buba. Forsen honič, ne asi moc, vyměňte Forsen Coomer za Forsen honič, ať je to jednodušší pro české diváky. Jo no. Prostě, přišel cápek a čau, je mi 30 a mám tady Saba už dlouhou dobu. Mám rád tvoje streamy, ale nechápu, proč mají ty emoty tak retardovaný složitý jména. Proč prostě někdo musí napsat Forsen Coomer, když si honí péro? Proč prostě nenapíše do chatu honič nebo honím si? Ty vole, jako ten cápek fakt jako má docela dobrou pointu, ty vole. No, wait, he has a point. Wait, he has a point. Ty, ale já to jebu, ty vole. Jo, elektrická mojice. Vyloženě já řeknu, ty jo, že už nemůžu popovat N-word a týpek v chatu mi napíše, už to není, co to bývalo, ty vole. Ne, asi starý Vojtěch, starý rasistický Vojtěch, SDG. Ty vole. Z doby, kdy byl Vojtěch ještě neskrývaný rasista, SDG. Dark píše, jaj, ty píčo, more, nebaví mě to, kurva. Páni, to je tak neuvěřitelně pestrá slovní zásoba. To je tak rozmanité opravdu to, jakým způsobem někteří jedinci komunikují. Secret fašisto, díky za 69. Vojtěchu, ukaž na rukou, kde máš střešní okno. A... OK. No, je tamhle. Počkej, když má tu granátovou vestu, tak by měli jít rozstřelit, ne? Haha, fakt, že jde. Totální lol. Ty vole, ne, to není to náhodou naučte tu na netu. No tak jasně, že je. Memové jsou boží, rofl! Skriplin, ty. Kdyby se zbavil toho JS prdelního účtu, dostal by si nějaké motiky na svého Richarda, okej, okay, chat. Ty vole. Když se zbavíš toho JS tool trika, okej, okay, chat. Vojta je dneska agrhead, tak sorry, že mám dobrou náladu, no, vy retardi. To je prostě, ty vole, když se směju, tak chat. Hahaha, Vojta se zase směje každému hovnu, jako docela normý. Když prostě někomu vyhlásím celou jeho, ty vole, pokrevní linii. Vojta je toxic? To jsem na správném streamu? On je, tady jsou dvě páky, pojď. On projevil pod... Zdá se, že vypadl proud. Celá zasraná kalamita, ty vole, nic se nestane. Trošku mrholí. Shut it down! Shut it down, lads. Není to další. Jen pro info, Lamar. Že řekneš každé páté slovo anglicky, tak to si víc cool. Mně se líbí, jak tam prostě si dal to slovo cool, čímž si prostě se sám zařadil do té samé kategorie. Johy si díky za gifted suba, chat, to je normálně, on sem přišel jako nový sub a ještě k tomu. Tady hnedka háže gifted suba. Neuvěřitelný. To je vzorný člen komunity. Tak se mi to líbí. No a mnohem lepší než třeba Ďábel Satan, který co? Prostě je akorát otravný už půl roku. Kámo, on mě už třikrát netrefil. On mě nemůže trefit, když to tlačím. A kurva!
Podle mě moje neúspěchy teďko jsou kvůli tomu, že jsem si za Chrise vzal tento JES herka. Ne, ne, tohle není. Tohle není JES, tohle je Bitches on your dick haircut, ty. Drž hubu, vole. Tohle to zní spíš jak man on your dick, za tady jenom k ne! Kámo, já jsem úplně forest expert, jo, normálně. No já vím, že seš, právě proto se tě ptám, ty. Já nevím, jaký to bude, vypadá to jako to stejně. Jsme ještě check clouda, uděláme roleplay. Poč má tak huge boobs, kámo, ty nevíš nic vůbec. Ty vole, jakou jebu jsem dostal? Nebudeš se healovat. Ne, počkej. My ale nemůžeme zabít. Ale no tak. My nemůžeme zabít, tyhle. Nasypaná z rudo, díky za 2 měsíce. Jo, píči. A že by? Jo, ale ono. Tak dík, kámo. Tak jako... tak dobrý no. Tak pojď naproti. To je v píči. Ty vole, ten damage je tak přehnanej na tu hard obtížnost. Já se asi rozbrečím. What? Soy boy. To je za otravnýho týpka, co s tebou hraje? To je můj bratr, ty retardovaná píčo. Ne! A já umírám, to je skvělý. Pomoc a ty umíráš, no já se poseru. Já jsem mrtvý. To mi dá, já jsem nestřídá protiútok, protože tady je ještě FVčko na to. Ty vole! Tady je tolik quick time eventů. Já to jebu. Čeko zabít tím granátem. Čet, netrapoš sa. Teď já, teď já. Jo. No ta. Bacha, budeš se muset vyhnout. Pěkně. Chill, what are you doing? OK. Ty přestaň používat ty granáty! Ale teď... Nestřílej do ní vůbec! Přímo do ní a pak až teprve začít trhat, aby si dal větší damage. Ty krávo, jaký eggplant. Co ti jebe, to je moje partnerka. Jo, Kubis, ty kokot, zrovna přišel na eggplant. Počkej, počkej, počkej. Mám to. Pojď, pojď! Dej mi to, dej mi to! To je můj šperk po babičce, ty svině! Dej sem ty drobáky! Vyrvi to! Já znám zastavárnu, tady za rohem je, ty vole, dělej! Nesmíš zapomenout, že musíme najít někoho, koho to zajímá. Drž píču. Dám se kousíček. Když máš crosshair na PS4, je jenom laser. No, tak možná jako bude ten problém v tom PS4, že jo, asi. Já čekám. Grudges? Počkat, cože, Wesker má rád svoje grudges, chat? Zdá se, že Wesker je fanoušek award winning alba Lateralus od kapelu Tool, mám takový pocit. Nevidím Gamble, to není moc XQCL. Bude ale tvým Twitchem, asi máš Twitch na konzole, no. Kámo, zasraný střešní okna. Odevřel jsem si v okno, spadnul mi sníh do držky. Hej, tuhle tu část si pamatuju, tady jsem byl strašně toxic na streamu 2 roky zpátky. Nic se nezměnilo. No, dneska jsem XQCL, nevím o čem mluvíš. Ne, tady si to fakt pamatuju, že tady 2 roky zpátky jsem byl úplně mega vytočený. Že tady jsem zabanoval tak 10 lidí jenom v té části. 10 celých lidí. No. Jsi ještě horší než minule. Drž píču, nebo dostaneš permaban, ty sračko. Confirmed. Ale ne. Ale jo. Mě píšou kočko holky. Co? Už zase? What? Co se děje? Mě píšou výbové. Já nemůžu jít zpátky do kavárny. Děkuji Čokolo za 200 korun.
Oni mě bejtí, abych šel zpátky do La Soleil. Drž píču, co to je za nudnej stream? Sračkoidní kostičková hra pro děcka. To už je zábavnější stream Herdina a jeho arénky ve Vovku. Co? Jako dostal jsem docela reality check, ale já to dohraju už, no. Co to kurva? To je za nudný stream, sračkoidní kostičková hra pro děcka. Ok, takže jsem samozřejmě odjebal tadyhle z toho retarda, který píše jednou, že je chlapa, jednou, že je ženská. A tohle je zpráva pro moda. Tak mě zabanuj, ty hřiťopichu, jde, aspoň tě tu nemusím sledovat konečně. Tvůj obsah je skurveně nudný a hraješ samé sračky. Absolutně nechápu, jak tě někdo s IQ nad 40 může vůbec sledovat. Očividně sám ani těch 40 nedosahuješ. Zdar a užívej prachu od děcek. Co tě sledujou? Unban nechci, prdelo mrde, sám ti dávám blok. kámo, tohle je top, tohle je takový to klasický, když Borka ti řekne, že se s tebou rozchází a ty... Ne, já s tebou! Já jsem ten, kdo tě dává do bloku. Já dávám tobě blok. Já jsem ten, kdo má poslední slovo. Víš, já jsem se stejně nechtěl dívat. Já jsem stejně nechtěl na tu hibicu. Co ti jebe? Chat, autism, Pepe Hands, prostě... Oh no. Bohužel, boys, tento muž. Nebo žena, se staly obětí brutálního záchvatu autismu. Nyní se biznis žena a muž budou muset setkat s... Oh, fuck! Víc jsem to mačkal, what the fuck? Nádherný escape, kamaráde. Co děláš? Já to mrdám, ty vole, teď to Kurv! Já si snad, ty vole, dám tu klávesnici na pravou ruku, já to už fakt jim. Nesný, teďko Bčko, let's go. Zase Fko! Hej, tohle hra testuje můj trpělivost. Ona prostě změní jednu klávesu za druhou, jak to mám já, jakožto člověk vzpřímený, pochopit, ty vole. Kámo, on do toho někdo pošle smart. A tohle si můžeš... Co? Paníčku, psi Neymon si koupila nové nadkolenky a už se celá chvěje, až ti je ukáže v naší postýlce při poslechu award winning kapely Tool, tak se stav, páníčku, líbám. Buráku, dík za 5 giftica... Pardon, chtěl jsem říct. Uvu, buráka čán, děkuji za 5 gifted sabíků, uí. Bum bum, čum na to peklo, co mi frčí vodku. Pavlova máma měla minulou sezónu větší rank než já. A chápe, a ona s tím klipem přišla sama. Normálně, já jsem hrál s Pavlem včera toho Jump Kinga. A Pavel, hej Vojto, poslouchej, ano. Včera za mnou přišla moje máma. Že viděla tvůj klip, jak se díváš na její League of Legends score, že hitnula gold a ty ne. Chápeš to? Prostě... Pavlova máma. Sama přišla... s tím klipem to ukázat svým synovi. Už tam grilluje celá rodina, rozumíš tomu? Robert. Fucking translation. Robert. Ale jako víš co, už to nepřekoná cut the shit, man. To ne, no, tyjo. Uřízný sraní, tyjo. Ten alarm je moc nahlas? Ne, není. Nahlas by byl, kdyby dělal. To by si potom hnedka utíkal. Jako v PUBG? Kámo, všichni kulturní znalci prostě řeknou Star Wars Mustafar a potom je agent tak jako v PUBG. Klasik, ty vole, agenta, vole. Ty vole, on mě prostě jítne do té lávy. To jak letěl. Kukuřice hodil dalších 1000 bitů, jedeme Epic Agrael. Tepečka, nejsi si mi dal 1000 bitů, že jsem plešatý zmrt, teď jedem, tak jedem, no. Tap ta de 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 de